vítám do Evra. Dneska to bude informace z toho důvodu, že vy jste to měli vlastně očekávat. Challenge. Ale já se vám strašně moc omlouvám, já prostě nechtěla, ale prostě se moc omlouvám z toho důvodu, že teď není ta challenge. Z toho důvodu, že jsem dvakrát spala u... Na návštěvě jsem spala. A potom teď nemůžu prostě natačit challenge z toho důvodu, že půjdu možná ven a to jsem vykoupaná. Ale takhle brzo. Asi tak. Jako třetí věc z toho důvodu, že zítra jdu na návštěvu a budu tam úplně sama, protože segra nejede, brácha nejede, člověk nejede. Myslím ta návštěva, které, u který jsme spali. A vlastně tam nikdo nejede a budu tam jediná. Trapas. A vlastně... Já se kousla. Tak to máte jedno. Takže vůbec nebudu mít čas na natáčení, ale až přijedu, takže můžu natočit video. Zítra tam jedem, bude tam noc. V pár myslím. A nějak odpoledne odjedem. A dlouho jste mě teda neviděli. Neviděli bez restuíku, takže se vám to ukázat. Ne, nebudu to dělat. Mám fakt strašný. Ale jinak. Se těším, až budu mít narozeniny, protože od kamarádky dostanu. Protože ona se mi, myslím, zeptala. Co a co si přeju k narozeninám. A já si přeju od ní blondětou barvu na vlasy. Protože mi už se nelíbí tahle barva vlasů, takže chci být blonděta. Protože mě se blondětá líbí z toho důvodu, že prostě taková jakoby veselá, než taková hnědá, jako smutná a tak. Jakoby smutná, ale prostě. Protože se mi líbí blondětá, protože... Nebo Exploit, se znáte Exploitera? Tak ten má taky blondětou, no, strašně sekne, ale prostě se chci. Chci prostě vyzkoušet tu blondětu barvu. Ale i kdyby mi to neslušelo, tak i tak. Takže může mít, já budu, už prostě někomu. A pokud ti tohle video líbilo, sdílej, lajkuj a odebírej. Adios, baby.